Dobré ráno, je 6 ráno, je 6 stupňů a je mi zima. No co pak je, Lokinku, co pak je? Ty packy tady, miluju to. Jestli si říkáte, proč začínám natáčet 6 ráno, tak dneska jsem se rozhodla, že budu mít velmi produktivní den. Vstávala jsem už v 5, protože jsem byla u mýho přítele a on začínal směnu v 6 ráno, takže v 5 stáváme. A normálně, když se tohle děje, tak já pak přijedu domů a jdu spát. Ale dneska jsem se rozhodla, že spát nepůjdu a budu dneska celý den produktivní. A aby mi to vydrželo, tak jsem se rozhodla, že se u toho budu natáčet a udělám všechny věci, které už strašně dlouho odkládám, abych udělala. Věc číslo 1, jdu si zapnout topení. Tip domácí bydlenky ze Španělska. Jestli doma nemáte topení, což pravděpodobně v Česku asi máte, ale tady ve Španělsku to není tak běžný, kupte si tady ty kamna. Já jsem si to normálně objednala z Amazonu, stálo to asi 60-70 euro. A tady zezadu se normálně dá plynová bomba. Tady musím zapnout, Lokisku, nech mě. A je to. Já tady mám ještě klimošku, s kterou si taky jako občas můžu vyhřát tady tu místnost, ale kdo bydlí ve Španělsku, tak asi ví, že topy klimatizací je jenom pro bohatý. Ty kamna vycházejí levnějc, můžete si je přesouvat kam chcete a přijde mi, že to i vytopí líp než tohle. Takže jestli bydlíte ve Španělsku a řešíte zimu, protože doma je tak, jako je venku, kupte si kamna, doporučuju. Můj momentální plán je, že si tady v klidu vypiju čajík, který jsem si udělala, budu drbat pana Lokýska a jdu si sepsat seznam věcí, co chci dneska udělat. Lokýsku, prosím tě, děkujeme za tvou přítomnost, ale nemusíš tu být. Takže si jdu sepsat nějaký to-do list toho, co chci dneska stihnout a pak se do toho pustíme. Můj to-do list je hotovej a je toho docela hodně. Myslím si, že to všechno asi dneska nestihnu. Jestli se divíte, proč mám pořád kapucu, tak je to, protože mi je pořád zima. Takže věc číslo 1, co jdu udělat, je, že se jdu převlíknout do teplejšího oblečení. Lokiskovi je taky zima. Chudáčku malý. Já jsem si tady dala můj zimní španělský outfit, což je tady ten krásný plameňákový overall s křivílkama. Pod tím mám ještě moje nejteplejší pyžamo a dvoje ponožky. Tady mám bordel, co musím uklidit, toho se nevšímejme. Mýmu psovi je taky asi trošičku zima, viď? No počkej, já ti přikryju pořádně, no. No jasný, chudáčku. A pak, že ve Španělsku je pořád teplo. V Česku jsem nepoužívala v baráku dva páry ponožek. No, jdu už teda něco dělat. Nepojedu teďka přesně podle to-do listu, protože spoustu věcí, co tam mám, se týče úklidu. Do toho se pustím první a potom se podíváme, co z toho jsem stihla udělat. Takže, let's do it! Štětce jsou umytý, musela jsem samozřejmě i vydrhnout umyvadlo, protože kdo to znáte, tak při mytí štětců vždycky zaprasíte úplně všechno. Odkládala jsem to třeba půl roku, takže jsem mega ráda, že konečně jsem se k tomu dostala. Miluju, jak tady ty dva štětce jsou okousaný z dob, kdy Loko byl štěně. Venku už nám svítá, miluju tady ty východy slunce nad mořem, ale je skurvená zima, takže zpátky. Stihla jsem umýt štětce, pračka se pere, tohle jsem zvládla, tohle jsem také udělala, to je zatím vše. Tenhle problém se snažím vyřešit už další Loko! Jak můžete vidět, tak se mi rozpadl botník. Já se ho tady vždycky snažila tak nějak jako, Loko, nefuň mi do toho. Já se tady vždycky snažila ho tak nějak jako nastylovat, aby to furt nějak drželo, ale už to nedrží, takže to jdeme vyřešit. Tada! Není to to nejlepší, ale jako provizorní řešení, dejme tomu. Co ty na to, Lokísku? Spoko? High five? High five, hodný! Koukejte, jak je dneska krásný počasí.
žiju pro tenhle výhled. To je tak nádherný. A ještě jak je sluníčko, úplně to miluju. Máš taky radost? Máš radost ze sluníčka? Radost ze sluníčka máš ty. Není teda jako teplo. Ukazuje to, že je 13 stupňů, ale prostě to, jak svítí, to je nádherný. Tady nesvítilo několik dní sluníčko a hrozně mi to chybělo a teď se to užívám. Stojím tady na terase a vůbec se mi nechce jít zpátky domů. Já mám byt už uklizený, tamhle mám společníka, všechno v pucu a tady už mám, zaostři se, tady už mám připravený notebook, protože se jdu pustit do práce. Potřebuju připravit nějaký podklady ke španělštině. Kdo z vás to nezaregistroval, tak dávám lekce španělštiny. Pokud vás zajímá víc, podívejte se na tenhle Instagram, nebo mi tam rovnou napište a můžeme se domluvit na hodinách, jestli máte zájem. Já jdu teda teďka připravit nějaký podklady. Dneska mám jenom jednu vyučovací hodinu, takže toho nemám moc. Ale právě proto chci věnovat víc času přípravě, rozstřídit si různé moje podklady, které už mám připravený, některé mám rozdělaný, to bych chtěla dodělat a tak dále. Já jsem si teď byla umýt obličej a jdu se nalíčit. Není dobrý nápad mluvit, když se na sebe stříkám tonikum. Samozřejmě první si musím udělat skincare a já jsem se nelíčila třeba 3 týdny, měsíc, možná i víc. Protože jsem k tomu neměla důvod. Já se vlastně v podstatě líčím jenom na videa, nebo když jdu někam jakože noble na party, nebo tak jakože... Fakt se líčím mega málo poslední dobou, což je pro mě docela... zajímavá věc, protože když jsem chodila na střední, tak bych v životě nevyšla z baráku bez make-upu. A teďka mi to je úplně jedno a více nemaluju, než maluju, ale jelikož chci dneska natočit video, nemyslím to, co teďka točím, ale video, který je normální video, kde sedím a furt mi tam lidi koukají na obličej, tak tam chci trochu vypadat. No a mezi tím, co se budu líčit, tak jsem se rozhodla, že se tady spolu můžeme pokecat tak nějak ovšem. První taková věc, když jsme u toho líčení, tak co bychom mohli probrat, je skincare a moje problémy s pletí, protože jsem si prošla v posledních letech docela ošklivýma věcma, co se týče pleti, protože jsem vysadila hormonální antikoncepci, vlastně když jsem se přestěhovala do Španělska a 3 roky se z toho moje pleť dostávala. Furt ještě nemám tu pleť takovou, jakou jsem jí mívala předtím, ale už je to na hodně dobrý cestě a mám z toho hroznou radost. Teďka jsem si teda umyla obličej, dala si na něj tonikum, dala si na něj krém a ještě jsem si na to dala SPF-ko. Tohle SPF-ko konkrétně v tyčince vůbec nedoporučuju. Já ho používám, protože mi je líto to vyhodit, ale nekupujte si to, protože se to hrozně blbě rozmazává a nemůžete si na ten obličej nalíst takovou vrstvu, jakou byste si správně nalíst měli. Já ho používám ve dny, kdy vím, že moc nebudu vycházet ven, nebo když moc nesvítí sluníčko, ale jinak je to úplně na prd. Samozřejmě hrozně důležitá věc je to SPF-ko vůbec používat, což jsem já donedávna nevěděla a vlastně to naučila až Káťa. Ještě k tomu, když bydlím ve Španělsku a je tady asi 320 dní v roce slunečných, takže to je o to horší, protože sluníčko je nejhorší nepřítel pleti a je to důvod, proč vám to způsobuje všechny různý pigmentové skvrny, pyhy. Samozřejmě spálení to je úplně špatný a hlavně ta pleť hrozně stárne, takže je důležitý to SPF-ko používat. A pokud si myslíte, že vám potom budou rašit nějaké nové pupínky nebo tak, tak nebudou. Právě vám to akné může i vyléčit, protože já si myslím, že to má hodně velký podíl na tom, že mě se akné vyléčilo. Právě by se SPF-ko mělo používat úplně každý den, bez ohledu na to, jestli jste doma nebo ne, jestli je sluníčko nebo ne, protože to UV záření je tady pořád. Já, abych se přiznala, tak to trochu flákám a nepoužívám to úplně po každý, ale správně by se mělo a je pravda, že vždycky, když to SPF-ko používám méně, než bych měla, tak vidím, že ta moje pleť je horší. Takže pokud je tady někdo, kdo má problémy s pletí, vyzkoušel všechno možný a nic mu nepomáhá, ale nepoužívá SPF-ko, zkuste změnit tohle a třeba vám to změní pleť. A tak je důležité si uvědomit, že když máte masnou pleť, tak stejně máte používat krém. Což byla taky jedna z velkých chyb, kterou jsem já dělala, protože já jsem vždycky měla masnou pleť. I když nikdy jsem s ní neměla problémy, vždycky byla masná, ale neměla jsem akné ani nic, jenom byla masná. Ale vždycky jsem si myslela, když je masná, tak na co bych používala krém, proč bych ji ještě mastila, jenže
To je úplně jinak a krém by se měl prostě používat vždycky, akorát musíte najít nějaký vhodný na váš typ pleti, aby vám seděl. Já vám tady dám fotky, jak ta moje pleť vypadala po vysazení antikoncepce. Byla jsem jak na horský dráze, vždycky jsem to měla lepší, horší, lepší, horší, ale vždycky to bylo strašný, vždycky. Což mě dost překvapilo, protože já před antikoncepcí jsem vlastně vůbec problémy s pletí neměla nikdy. A potom po tom vysazení, tak to bylo jako šílený. A určitě pokud máte hormonální akné, třeba se vám stalo to samé, co mě, že jste prostě vysadili prášky a najednou se vám to spustilo, tak nevyléčí se to hned. Tělo se s tím prostě musí poprat, musí se vyčistit a ta čistka probíhá právě i pletí. Takže tím, že začnete nejen dělat úplně skvělou skincare, to je super, ano, dělejte to, ale nečekejte, že za měsíc tu pleť budete mít fajn. To hormonální akné je hlavně o tom, aby se vám to tělo vyčistilo. A pokud vy tomu můžete pomoct různýma nějakýma kosmetickýma přípravkama a tak, tak je to super. Ale hlavně mějte trpělivost a když se budete o tu pleť správně starat, budete se správně stravovat, což je taky hrozně důležitý, tak se vám to zlepší. Protože já jsem dřív pleť měla takovouhle a teď, když se na ní podíváte, nemám na sobě žádný make-up ještě, ani filtr, ani nic, jenom se udělá obočí. Tak vidíte, že ten rozdíl je jako extrémní. Jsem teda strašný kruhy pod očima, mám tady nějaký jebáček, který jsem si mačkala a není to perfektní, ale je to rozhodně milionkrát lepší než to, co je tady na těch fotkách. Jestli by vás zajímalo přesně, jaký věci používám a jak přesně jsem se s tímhle s tím vším poprala, co se týče akné a co všechno jsem vyzkoušela a nevyzkoušela a tak dále. Klidně o tom můžu udělat celý samostatný video, protože tady, kdybych se o tom teďka začala rozmlouvat, tak to budu mít hrozně moc minut, tenhle celý vlog, takže tady to proberu jen tak okrajově. Ale jestli vás to někoho zajímá, nebo třeba vás trápí ten stejný problém, napište mi do komentářů a to video určitě natočím, nevím, jestli o to bude zájem, protože můj kanál není úplně o tomhle, ale kdyby byl, nebráním se tomu a já sama bych nějaký takový video asi ocenila v té době, kdy jsem to akné měla. Další věc, o který tady s váma chci mluvit, tak jsou novinky z mého života a to je to, že Loko jde na výcvik. By the way, koupila jsem si nový beauty blender, který je ve tvaru mimozemšťana a miluju to. Loko jde na výcvik, neznamená to, že ho jako někam pošlu na nevím jak dlouhou dobu a jako čus čau, budu bez psa, to ne. Mám domluvený lekce s trenérem, protože máme problém. Loko je úžasný pes, neměnila bych ho, hrozně ho miluju a je to prostě nejlepší pes na světě. Jenže problém je, že není dostatečně socializovaný a je agresivní na psy. Na lidi vůbec, lidem by v životě nic neudělal a úplně všechny lidi miluje, ale co se týče zvířat, tak občas nějakýho psa má rád, ale většinu z nich prostě vůbec a hrozně na ně vyjíždí a je na ně agresivní. Já jsem viděla, že tenhle problém tady byl už od začátku. Myslím si, že to bylo způsobený tím, že když jsem se ho adoptovala a byl štěně, tak si zlomil nohu hnedka ze začátku a já jsem ho musela hrozně dlouhou dobu držet mimo jiný psy, aby se s nima nestýkal, protože jsem ho musela držet v klidu, že jo. Se zlomenou nohou, kdyby šel k jiným psům, tak by začal skákat, začal by dovádět a mohl by si ublížit na tu nohu. Takže jsem ho držela zkrátka, no a právě potom, když už byl v pohodě, tak jsme se vrátili do normálního života a tam právě začal už na psy Pak jsme se vrátili do toho normálního života, když se mu ta noha zahojila, no a to bylo právě to, kdy začal vyjíždět na psy. Já jsem to nějak extrémně nehrotila, říkala jsem si prostě, no tak jako nebudu chodit na nějaký psí party s ním a dobrý. Jenže teď s mým přítelem, který má taky psa, tak je to problém. Jeho pes je povahově vlastně úplný opak Loka. On není moc kamarádským klidem, nebo jakože není takovej, že by byl agresivní k lidem, to ne, ale lidi mu jsou tak nějak jedno, ale miluje ostatní psy a se všema se hrozně rozumí. Jeho pes je extrémně aktivní, mu je extrémně línej, jsou prostě takový protiklady. No a zkoušeli jsme je seznámit a nešlo to, protože Loko samozřejmě na něj vyjížděl. Což na jednu stranu si řekli to jako, že no, tak prostě nebudou se kámošit. Jenže nám to hrozně komplikuje život, protože přítel ode mě bydlí asi 20 minut autem a vždycky jezdím buď já k němu, nebo on ke mně. A potom vždycky musíme řešit to, že buď nemáme hlídání pro psa, nebo musíme hlídat nějaký hodiny, aby jsme nenechali psa prostě 20 hodin zavřenýho doma, že jo, což by taky nebylo fajn. Takže buď spolu můžeme být jenom chvíli, nebo furt musíme řešit, kdo nám pohlídá psa. Hrozně nás to omezuje a bylo by pro nás mnohem lepší, kdyby jsme prostě mohli psa vzít k jednomu
nebo k druhýmu a nemusíme řešit, že se musíme vracet domů nebo kdo nám pohlídá a tak dále. Jenže to prostě nejde, protože se nechtějí kámošit. A jelikož je nemůžeme skamarádit my, no tak jsme se rozhodli, že to necháme povolanějším. A taky do budoucna bychom spolu samozřejmě chtěli bydlet. A tohle je docela velká překážka, protože to by znamenalo, že jeden z nás by musel dát psa pryč a to ani jeden neuděláme, ani jeden to nechcem, ani nechci, aby to někdo z nás udělal, protože naše psi jsou prostě naše děti. Myslím si, že tohle každý pejskař chápe. No a chtěli bychom to právě vyřešit. Už jsme měli i schůzku s tím trenérem, aby se podíval na Loka, aby zjistil, jak reaguje a tak. A trenér řekl, že to s ním vlastně není zas tak hrozný, že akorát je problém v tom, že on je prostě nesebevědomý a že si nevěří a to je ten důvod, proč se takhle chová k těm psům. A říkal, že během 1-2 měsíců tak už by mohl být v pohodě. Což mě překvapilo, protože já jsem čekala, že řekne prostě půl roku, rok a tak dále. A on říkal, že během 1-2 měsíců s tím, že budeme 3x až 4x týdně chodit na trénink a s tím, že já budu potom s ním sama dodržovat ty pravidla, co mi on řekne, tak prostě do 2 měsíců by měl být v klídku. Je to teda drahý jak prase, ale ve finále mě to ušetří peníze, protože mi to ušetří peníze za benzín, ušetří mi to spoustu času a ušetří mi to nervy, takže doufám, že to vyjde. A tenhle týden už máme jako první oficiální klas, první oficiální trénink a uvidíme, jak to půjde. No, jsem z toho trochu nervózní, protože Loko je v tomhle hodně speciální, ale doufám, že to vyjde a že všechno půjde podle plánu, protože to by nám vyřešilo tolik věcí a měla bych z toho takovou radost, že si nic jiného nepřeju. Takže to je teď momentálně taková nejnovější věc v mém životě, kterou nejvíc řeším. Jo, a taky další novinka je, že jsem začala chodit do fitka. Kdo mě už nějakou dobu sledujete, tak víte, že chodím už skoro 2 roky na box, konkrétně teda fitboxing. A teď jsem se rozhodla, že začnu chodit do fitka. Já jsem teda už byla jednou v minulém roce na konci roku si to vyzkoušet, jakože jestli to půjde, nepůjde, jak se budu cítit. Mega mě to bavilo, takže jsem se koupila permici do fitka a začínám chodit do fitka a mám z toho radost. A absolutně to nechápu, protože já jsem člověk, který v životě nechodil na žádný sporty. Nesnášela jsem jakýkoliv pohyb. A teďka už prostě skoro 2 roky chodím na box, zapsala jsem se do fitka. Já se nepoznávám, já mám asi nějakou krizi středního věku. Mimochodem, mám otázku, na kterou by mě fakt zajímala vaše odpověď. A to je, že jsem přemýšlela, že bych přetočila nějaký starý videa. Protože jsem se koukala na svůj kanál, na moje první videa, nebo prostě na několik prvních videí, prostě ty jsou jakože fakt ty nejstarší. A hrozně se mi nelíbí. Ale nechci je mazat, protože si myslím, že ty informace, co tam říkám, jsou zajímavý. Jenže můj problém je, že to video je strašně nekvalitní, já jsem tam hrozně v křeči, jsem tam úplně nepřirozená, je vidět, že jsem nervózní před tou kamerou. A některé věci jsem řekla tak, že je třeba některý lidi jako úplně nepochopili správně. A přemýšlela jsem, že bych ty videa přetočila. V lepší kvalitě, s lepším projevem, co mi to tady teď vypadlo z rasenky. Možná bych k tomu ještě přidala i nějaký jako extra info a tak, ale nevím, jestli to má cenu. Myslíte, že jo? Že bych skryla ty starý a prostě přetočila je na novo v lepší verzi, anebo tam mám nechat ty starý a nám to prostě řešit. Jinak dneska je poslední den v lednu. Můj leden byl docela chaotický. Byly tady hrozný vichřice a mě spadl z terasy deštník k sousedovi. Dávám sem video. To nám to ten leden hezky začíná. Přijdu domů, tohle mám na dveřích. Soused mi píše, že kvůli větrům, co tady jsou, tak mi spadl deštník z terasy a rozflákal mu barák. Šťastný nový rok 2023. Tohle se stalo někdy v první půlce ledna, teďka 31. A myslíte, že se to vyřešilo? Samozřejmě, že ne. Jsme ve Španělsku, tady na všechno čas. Já bych jako už docela ráda, aby se to vyřešilo, protože jsem mluvila s chlapem, který vlastní můj byt, který ho má pojištěný. Ten zavolal na pojišťovnu, mezi tím mě bombardoval ten soused, co se teda děje. Já jsem říkala, že nevím, že jsem jako dala vědět tomu mýmu landlordovi, nevím, jak se tomu říká. Tak jsem mu nakonec jako dala číslo a to komunikuju oni mezi sebou, protože já nemůžu vlastně nic. To prostě musí vyřešit majitel tohohle baráku a ten soused. A říkala jsem tomu našemu landlordovi a až budu mít větší info, tak ať mi to řekne a zatím jako furt nic. Vím, že tam volal a prej čeká jako až nějaký ten agent z pojišťovny se na to přijde podívat. Nebo až mu prostě něco řeknou a furt se nic neděje. Soused tam má prostě pořád na té jeho terásce ten deštník v úplně stejné pozici. Já nevím, co mám dělat, mám z toho nervy, nesnáším vítr, no prostě jdeme dál, o tomhle se už bavit nechci. Taky by mě zajímalo, jestli si dáváte nějaký předsevzetí na nový rok. Já jsem byla vždycky člověk, který si absolutně žádný předsevzetí nedával a tohle je první rok,
kdy jsem si to dala. Jedno z mých předsevzetí je třeba to chodit do fitka. A reálně si myslím, že by mi to i mohlo vydržet, že nejsem takový ten typický ledňáček, který by každý rok chodil do fitka v lednu a pak se na to vybodnul. Já jsem do fitka nechodila vůbec a teď jsem se rozhodla, že prostě půjdu. Tak jedno z mých předsevzetí je mít nějaký režim, protože to je reálně můj asi největší problém. Já prostě nemám žádný režim. Nemám hodinu, kdy chodím spát, nemám hodinu, kdy chodím vstávat, nemám absolutně žádnou rutinu. Všechno dělám každý den jinak, nějakou jinou hodinu a nejsem úplně ten typ člověka, kterýmu by se líbilo mít všechno jako naplánovaný na hodinu, to ne. Ale mít v tom aspoň nějaký režim, což já prostě nemám. Jeden den vstanu v 5 ráno, jako třeba dneska, a další den vstanu ve 2 odpoledne. Jeden den jdu spát o půlnoci a další den jdu spát v 6 ráno. Mám to prostě všechno hrozně rozházený, nemám vůbec žádný systém, žádný režim a o to míň ještě od té doby, co pracuju z domu, co učím španělštinu. A hrozně bych to chtěla změnit. Upřímně nevím, jak moc se mi to povede, protože nejsem v tom úplně nejlepší člověk, ale hrozně bych chtěla mít aspoň trochu nějaký režim, mít aspoň nějakou hodinu, v kolik budu stávat, plus minus. A ne, aby to bylo takhle hrozně různorodý. Protože potom mám samozřejmě problémy se spánkem, což je úplně logický a hrozně mi to vadí. A chci mít dobrý spánek, chci se zbudit a mít pocit, že jsem dobře vyspatá. Další z mých velkých problémů je nepravidelný jezení. Já nejím málo, já jim jakože hodně, já jim fakt hodně. Jsem člověk, který toho sní jako fakt kila, jenže nemám taky vůbec žádný systém v tom jídle. Někdy, když se mi chce, tak jím 6krát denně a všechno je super. Výhoda moje je, že jako jím zdravě bez toho, aniž bych chtěla, ale mě ty zdravé věci chutnají. Nehlídám si vůbec žádný jídelníček, jenom si hlídám, abych do sebe dostala dostatečné množství různých vitaminů a živin, to jo. Ale nehlídám si prostě nějaký kalorie nebo sacharidy nebo tak. Jím prostě tak, jak se mi chce. Jím zdravě, jím hodně ovoce, hodně zeleniny. No, ovoce za stolik ne, protože já moc nemám ráda sladký. Ale taky ho jím. Jenže můj problém je, že některý den jím jako normální člověk aspoň 3krát denně a některý den jim prostě jenom jednou. A když jim jednou, tak se nažeru úplně extrémně, s ním všechno, co vidím, přecpu se, pak je mi špatně, pak se mi chce spát, pak zase nemůžu usnout. No prostě není to se mnou jednoduchý. Takže to je další věc, kterou bych rozhodně chtěla nějak poupravit v tomhle roce. Mít nějaký rozvrh hodin na jídlo a vůbec mít nějaký režim. Ale já si myslím, že tohle jde ruku v ruce jedno s druhým. Když budu mít nějaký režim, tak budu mít i režim v jídle. Myslím si, že ten režim v jídle nemám, protože nemám žádný režim. Že tohle je ten můj reálný problém. Tohle je jinak mimochodem nejlepší paletka na obličej, co existuje. Mám ji už po druhý. Předtím jsem si kupovala v menší verzi. Tohle je ta menší verze, jak vidíte, tak už tam toho moc není. Teď jsem si koupila i verzi s tvářenkou, protože dřív jsem tvářenku nepoužívala, teď ji miluju. Je to od Slíku. Myslím si, že tohle bylo v odstínu Medium a tohle je v odstínu Dark. Ten Dark mi vyhovuje teda mnohem víc. A jak ten bronzer, tak ten highlighter i ta tvářenka má úplně dokonalý odstíny a myslím si, že už si v životě žádnou jinou paletku na obliče nekoupím. Ještě vám chci ukázat realitu natáčení. Už jsem připravená. Jdu si sednout a jdu natočit to video, co mám v plánu. Podívejte se na mě, takhle to vypadá na kameře. A tohle je realita. Můžu vám potvrdit, že takhle natáčím 90% mých videí. Vždycky, že si dám něco nahoru. Když je zima, tak dole mám 10 000 různých vrstev. A když je teplo, tak jsem většinou v kalhotkách. Ale to, co vy vidíte, je jenom tohle. No nic, už se musím pustit do toho natáčení, protože je 14:30 a vím, že to video mi zabere minimálně hodinu a ve 16:00 mám už hodinu, že dávám jako lekci španělštiny a potom musím vyvenčit Loka a zase jedu za přítelem, takže už vím, že dneska nestihnu všechno, co jsem chtěla stihnout, but whatever, zítra je taky den, že jo?